Ještě jsme ještě noc před mistrovstvím juniorů vyrazili na Labe. A jsme tady asi hodinku a máme tady prvního kapra. Je to takovýhle krásný bojovný šupináč z proudu. Krásná zdravá ryba. Tak opravdu pustí ta, snad se povede tatínek. Tak, ať se to zdá neskutečný, tak než jsme stihli pustit toho prvního kapra, tak se na nás přišel podívat další. Tentokrát už o něco větší. Kousek. Paráda. Tohle už je solidní lepský šupík. Tohle už stojí za to. Tak, a já mám další záběr. Běž, položil, běž. Sami jste to viděli, když jsem měl na podložce tu krásnou třináctku, tak jsem mi rozjel prut znova. A máme tady kapra se stejnou váhovou kategorií. Takovýhle krásný, kratší, tlustý šedivák. Labáci hrajou všema barvama, super. A to není všechno. Jsme tohle kapra dali do saku a přehazoval jsem prut. Tak chvilku potom, co se tam dopadlo, tak se to rozjelo znova. Druhý sak je taky plný, ale tam máš za chvilku. Co víc říct, neskutečná výprava, trvalo to 2-3 hoďky, ale neskutečná sada záběrů a teďka to všechno završil úžasný kapr. Mám tady největší rybu zatím. Tohle z toho zlatýho mlíčáka, divokýho. Úžasná ryba. Nic, půjdeme ho pustit a půjdeme se připravit na noc, protože to sprdí žádnou kobylu. Ať se to zdá neuvěřitelný, jeden večer na Labi, žádný předkrmování, prostě jsme je trefili. Pojďme se podívat na vrchol dnešního večera. Mám tady na podložce toho neskutečného domorodce s váhou lehce po 19 kg. Střední tok Labe, neuvěřitelný. Mám neskutečnou radost, paráda. Ale ten matador si štuknul jednu 24 devilu. Zbraň do každého počasí.